vůbec nemám připravený. Vůbec to nestíhám. Všechny vás tu vítám. Jeďte opatrně. Nepadejte. Vyjedeme normálně po trase závodu na kole. V protisměru a pak se budeme vracet. Potom závodně. Můžeme sednout na kola a vyrazit. Jdeme to! To přijde. Napít. Ik? Taky jsi spoblil. Ne, to teprve přijde. Kafe a cigáro, je to jasný. Já to mám teprve přeci. Tak šup, do trenéka nahoru. We'll be right back.
Like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the thoughts cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. Shimoto.